Vítejte v Hyundai Motor Manufacturingu v Nošovicích. Michal je veliký fanda elektromobility. Ano, tak já jsem slyšel, že tady vyrábíte nádhernou Renault Electric s dojezdem až 484 km. To bych si přál. Mám takový nápad. Kdybychom ti tu komu učili? Vítejte opět v Hyundai Motor Manufacturing Czech. Máme krásně, máme hosta. Už tady měl být, tak nevím. Michale, jsi tu? Alenko, tady jsem. Ahoj, čau. Dobrý brejle. Tak a já mám tady klíček, který jsi mi předala minule a doufám, že dneska tenhle ten obří mega velký klíč vyměním za poněkud menší klíček. Já furt nevím, jestli si to zasloužíš. Zasloužím. Makal jsem tvrdě. Ale budeš se o ní starat. Jako o vlastní. Dáš nám na ní pozor. Samozřejmě. Přijedeš nám ještě jednou pomoct. S čímkoliv. S čím třeba? Kluci říkali, že by tě rádi viděli na test tracku. Počkej, a to znamená co? No, že půjdeš na testovací dráhu. Jakože všechno vyzkoušíme, tlumiče, brzdy a tak dále? Všechno vyzkoušíme. Jestli to drží pohromadě. Jestli s tím umíš jezdit. Aha, výborně, na to se těším. Takže z ručky do ručky. Ho. Hyundai Kona Electric, dojezd až 484 km, kterou jsem si osobně tady v továrně v Nošovicích vyrobil a odmakal. Michale, ano? Tak bys jí rozbal, ne? Jo, ale já, Alenko, sám sebe ještě trošku chci chvíli napínat, víš? Tak napínej. Můžeš se podívat pod plachtu? Můžeš, vidět je tvoje. Já už vím, jakou má barvu. A jaká je? No takovou, jakou jsem si udělal, ne? A few moments later. Michale, tak už nás nenapínej. Dobře, Alenko, klídek. Tak se pojďme podívat, jaká nová láska, plná elektrické energie, vyrobená v Nošovicích, se skrývá pod plachtou. Dámy a pánové, Hyundai Kona Electric. Michale? Ano? Co na ní říkáš? Je to nádhera, Alenko. Upřímně, krásná barva. Bílá, černá střecha, pecka. Ale já mám ještě jednu dobrou zprávu. Jakou? Máš to nabitý. Yes! Michale, tady vyzkoušej se, jak se to otvírá. Tady budeš nabíjet. Zamkneš, študlík, zamkneš. Jasně. Aby ti neurazili zrcátka na parkovišti. Okay, volant, abys mohl víš točit kolama. Zadní sedačka. Spousta místa pro všechno, co si nevymyslíš. Je to v kůži. Taky v kůži, na obou stranách stejné. Ta kůže i na levé straně. No akorát tady teda není volant. Aha. Vpravo není volant, ale to mi nevadí. To je dobře. A stěrače? Stěrače stírají. Ale tak, Alenko, to mi nemusíš hlásit, to snad vidím, ne? Klaxon troubí. No tak to snad slyším, Alenko, ne? No, to už všechno víš, no. Hej, 474 km, no tak to je hustý. Pěkně jsi si vyrobil. Musím říct, že je to opravdu nádhera a bude to miláček. Akorát na okýnko si zapomněl. A tak, to jsem si teďka na chviličku stáhl, než si pustím potom klimatizaci. Jo, to je dost rozumné. No a já ti teda přeju hodně šťastných elektrických kilometrů. No a já vyrážím vstříc novým zážitkům. Ale brzo se zase uvidíme. Kde? No u nás na test tracku. Jo, budeme testovat. Budeme testovat. Takže bude rally. To si píš. Těším se na to. Ahoj. Ahoj. Teda ahoj. Ahoj. Čau.
Tak Alenko, děkuju. Ahoj. Ahoj Michale. Je to nádhera, Alenko. Co ti budu? Jo, co ti budu, no. Co ti budu? Co ti budu? No, okýnko si zapomněl. Já nevím, jo. Dobře. Víš co, ještě co? A chtěl bys ještě něco a chceš ještě jednu pozitivní informaci, nebo chceš ještě jednu... Chceš ještě jednu pozitivní informaci? A chceš...